Hezký den, milí diváci. Já s velkou radostí vítám ve studiu Vojtu Dyka. Vojto, ahoj, buď u nás vítán. Děkuji. Diváci se ti podruhé vyžádali. Diváci se mě vyžádali. Ano. Psali, kdy se znova objevíš před kamerou. No, tak to jsou chytrý diváci. Víš, že je zajímá, jako, jak vlastně pokračuješ v tom pronikání spirituality do vaší sféry. No. Takže ty jako zpěvák, herec, a vlastně i textař, viď? Skládáš si svý písně. Ano. A to je znát. Mám rádi tvý písně. No ale já jsem to začal dělat nedávno teprve. Já jsem to moc nedělal. Já jsem si v tomhle to moc nevěřil. Mm-hmm. To než došlo to, jak bych to řekl... Tím očenášem se to tak jako trošku prorazilo? To už asi dřív, ale spíš, že došlo k nějakému takovému, že... Ale ono to souvisí vlastně se vším, že někdy mám pocit, že člověk něco ví v té hlavě, dejme tomu, a, ale nedojde to do toho srdce. A když se to srdce s tou hlavou nějak jsou kompatibilní, tak to potom dojde k tomu, že to je už jako prolone se celým tím tělem a to už teďka mám, takže... Nebo ne, že bych na to jako... Přišel, to prostě má spoustu lidí, ale u mě to bylo spojené s tím, že jsem hodně si nevěřil, no. Tak teďka už jsem snad sebevědomý, no. Alespoň do určitý míry. Jinak taky někdy nebývám sebevědomý, někdy jsem hodně oslabený. Když na tebe třeba něco někdo plivne, nebo něco jako nějaká nemoc, nebo si sám pořídíš nějakou nemoc, tak, tak to jsem potom nesebevědomý. A je to těžký se s tím, je to těžký ten život, je občas těžký, ale někdy je taky zase lehký. V čem to žijem? Hele, my tomu říkáme transformace. Jo, takhle. No já vím, ale to už se transformují lidi takhle od nepaměti. No to jo, ale teď to frčí hodně, teď je to jako hodně intenzivní, nemáš pocit? No já takhle mám pocit, že to se říká už 20 let. Ono to taky, ale 20 let už běží. Jo, já vím, ale... Ale teď to jako vrcholí, to už taky říkáme, asi 5 let, jakože to vrcholí. Ale je to cítit, prostě to je takovej jako švung, taková rychlost, že ráno se probudíš a je ti mizerně a odpoledne už dítě zase hej, anebo v obráceně. Ráno se probudíš a tak nějak jsi výborně naladěný a do odpoledne ti něco tak sejme. No mně se ty cykly, jako by třeba tyhle ty dobro a špatno nálad do jední, se mi mění během dne třeba tak 6krát, takže já tohle to mám spíš jako taková žena v premenstruačním období často. Jo, tak to je zajímavý. A doma takhle to máte všichni, takže to musí být docela zajímavý. Včetně kočky. Takže doma veselo. Doma je vždycky veselo. Doma veselo. Jakmile by doma nebylo veselo, tak bychom tam asi někdo z nás nebyl. Takže když tam je veselo, tak je tam dobře. Výborně. Když jsme se bavili o té transformaci, tak ono to slovo jako není moc oblíbený, ale je to prostě nějakým způsobem určitá realita. A s tím teda jako přichází taky třeba výpadky paměti a špatný spaní a podobně. Máš to taky, že ti třeba vypadává paměť? I v tvým mladým věku dobrým? Ne, já bych možná ani neřekl, že mi vypadává, já ji prostě nemám. Já bych třeba v životě nemohl napsat paměti. To je počíci. Ale nebo určitě bych napsal třeba nepaměti, nebo něco takového, co si nepamatuju ze svého života. Někdy jsou takové střípky, ale já totiž to slovo transformace, já to mám spojené s tím transformátorem, že to je něco jako umělýho. Jo. Proto já mám pocit, že to je pro mě je lepší třeba nějaká proměna. Ale, tak to zní hezky česky. Jo, no, je to lepší. Ale, nebo pro mě, ale ještě k tomu ten transformátor funguje tak, že se prostě něco zmáčkne a ono to jako je, ale tohle je nějaký proces, který už funguje, nehledně na to, že si myslím, že opravdu funguje v nějakých cyklech. Určitě. Vždycky, kdy to kolektivní vědomí se potom vlastně v úvozovkách přehoupne na nějaký pozitivnější vibrace, dejme tomu. V ideálním případě někdy to může být bohužel i na ty negativnější. Ale to jsou prostě ty cykly a ty cykly mě začalo bavit a se o nich přemýšlet jako nejenom v rámci desetiletí, ale třeba tisíci až desetitisíciletí. Mm-hmm. Takže potom, když se na to člověk dívá z téhle perspektivy, tak samozřejmě k takovýmhle proměnám člověka muselo docházet stoprocentně a dochází furt. No. Takže to vlastně není nic novýho. To je pravda. Prostě zažili ať už v tomhle nebo minulým životě. No. Ale možná my to žijeme mnohem vědoměji, ty proměny. V tom je možná ten rozdíl. Ty jo.
To já, myslíš, že třeba bez člověku? Já nevím, já si myslím, že zrovna teďka právě díky třeba těm technologiím jsme mnohem víc vlastně od toho nás to žene někam spíš, kam chce ta technologie. Proto prostě mám pocit, že ten návrat jako vlastně k tomu nejniternějšímu jádru toho člověka je ten základ. No. A že to vlastně potom měli i ty naši předci, protože ty technologie neměli. No. Takže nevím, jestli úplně jsme si toho tak moc dobře vědomí. No. Často někdy mám pocit, že to duchovno, ta spiritualita je vlastně už taky jenom v uvozovkách třeba nějaká móda. Jo? Že vlastně všichni víme, jak by to mělo fungovat ten svět, všichni víme, že když člověk o to víc dá, tak potom dostane. Už takovýhle ty principy vlastně jako víme, ale na druhou stranu moc tak nežijeme. No, někdy mám takový pocit, vidím to sám na sobě, někdy taky se mi podaří vlastně, že to vlastně vím, jak bych se měl chovat, ale častokrát tak nežiju. No. Na druhou stranu, když v dnešní době budeš žít jenom tím, že teda budeš obdarovat všechny ostatní a budeš prostě nějakým způsobem se snažit o to flow, tak se ti může stát, že v tomto náročném světě se to proti tobě obrátí. No to stoprocentně. No. No jasně. A že musíš neustále jako hledat tu rovnováhu mezi tím, co si můžeš v tom dnešním sobeckém světě dovolit. To je právě ta prča. Tomu se právě říká ten život. Což je výborný. Protože vlastně taky člověk, taky teďka prostě přemýšlím, třeba mám teďka hodně práce, řekl jsem si, že prostě budu mít teďka hodně práce, že si to chci zase vyzkoušet. Teď už ale začínám zjišťovat, že to je jako opravdu příliš práce, takže potřebuju jako ubrat v tom, abych mohl někde načerpat, abych mohl dávat těm lidem to, co ze srdce miluju, což je, dejme tomu, ty herecký prostředky, ta hudba, tak musím někde potom nabrat, že jo? Ale tak člověk neustále hledá nějaký ten balans, no, tu harmonii. A když je v disharmonii, tak častokrát to vede k nějaký tomu, že není mocen sám sebe, takže prostě je nemocný. Třeba já jsem teďka nemocný a furt mi to něco říká, a nebo nejsem nemocný, mám rýmičky, jako mechanicky u rýmu. Jo, tak rozumím. Takže vlastně není mi špatně, jenom prostě mi něco říká, jako, že si musím rozrezonovat tady tohleto místo, což je mimochodem jako věc, kterou se teďka zabývám čím dál tím víc, díky tomu, co dělám, a díky mojí pedagožce zpěvu Pavle Fendrichové, která takhle přemýšlí, myslím, velmi podobně, že ten zpěv dokáže léčit a že jsme na to celkem vlastně dost zapomněli jako společnost, protože dřív ten zpěv byl součástí každého rituálu a mám pocit, že teďka všichni, když zaprvé přede mnou se všichni nějak stydějí zpívat, já nevím proč. Divím. Já bych se před tebou taky nezaspívala, abych se stydila. Ježišmarja, no já vím, ale tak jako to nemůžu potom, jako to je přece hloupost. Jako. Že jo, viď. Je to hloupost. Je, máš pravdu. Prostě zpěv je, začnu zpívat před tebou. No, teď jo, můžeme si nakonec zaspívat něco. Jo. Ale takže mám pocit, že fakt jako... že jsme si prostě nějak to odvykli, vlastně odrituálněli ten zpěv a vlastně bereme ho jenom jako v uvozovkách nějaký výplodek nějaký zábavy. Souhlasím, no. Ale dělal jsem takový dva workshopy právě s Pavlou Fendrichovou na DAMU se studentama a tam došlo vlastně k takovým některým pro mě zásadním momentům, že jsem vlastně začal si pojmenovávat to, co jsem praktikoval do té doby jenom a tohle jsem si, a v těch workshopech jsem si začal to vlastně pojmenovávat a zjišťoval jsem až do jaký míry opravdu ten zpěv a ty frekvence toho zpěvu můžou být léčivý. A že je dobrý, i když třeba to není v uvozovkách jako ta echt spirituální hudba, ale prostě ta spiritualita se může prostě projevovat i v tom, že tomu vlastně jenom dáme ten záměr, jako že to Přesně. prostě někoho vyléčí. No. Takže já úplně nevím, jestli to dokáže thrash metal, to jsem si jako ještě neskoušel, ale vlastně taky nechci dělat jenom hudbu jako Deva Premal třeba, jo. Ale prostě
Někdy, něco takového vlastního, osobního, viď? Vždycky to musí mít prostě nějakým způsobem, to je asi podle mě první takový stavební kámen toho, aby to mohlo být léčivý, že to musí vycházet z toho člověka, že to musí být jeho téma, že to nesmí někdo přinést nějaký téma, anebo si ho prostě v uvozovkách přivlastnit, tak osvojit, tak se tím zabývat a jít do hloubky, aby to vlastně se stalo tím tématem, protože samozřejmě my nejsme vševědoucí a někdy je taky potřeba, aby někdo přišel jenom takhle něco ťuknul a ono už se to spustí, jakoby ty pochody v nás sami, takže musí, to je asi takový základní stavební prvek, aby to mohlo být léčivý. Ale zkrátka dobře, že jsem si prostě začal uvědomovat, jak ten zpěv, do jaký míry až může být léčivý. Já jsem kolikrát přemýšlela nad tím, proč jsme vlastně jako lidi přestali zpívat. Vzpomínám si, babička zpívala neustále při práci, nebo když jenom odpočívá, tak se zaspívala. Proč my jsme přestali zpívat? Ty generace těch, dejme tomu od těch 70. let nahoru. Já nevím. Ptáš se člověka, který si zpívá furt, takže... No jo, ale ostatní si nespívají. Ty se možná i docela rád posloucháš, jo? Já se právě jako nerad, já jsem odsouzený. Jakože dobře se posloucháš, já mám, máš hezký hlas, jo. Ale... To je výhoda samozřejmě, ale... Já jsem nemyslela, jako, že se rád posloucháš. Ne, ale myslím to tak, že vlastně, já nevím, co jsem chtěla říct, už to je... Že ty si zpíváš, ale ne. Spousta lidí už si dávno přestalo zpívat. To no. Možná ještě v těch 80. letech si lidi zpívali. Já nevím, no protože možná jsme si jakoby začali říkat, že to jakoby, že musím zpívat jenom, když to bude zatím něco, jakože třeba tomu pomohly i takový ty superstar a takový, že vlastně, že zatím musí být nějaký úspěch anebo výdělek, ale vlastně ta radost z toho, která automaticky plyne, když se člověk jako rozezní, protože ty frekvence prostě jsou, že jo, rozeznívající, tak ta už možná jako nějak třeba je potlačená, dejme tomu, nebo se taky hodně zkracujou všechny ty zpěváci teďka jsou takový hodně jako TikTokový a Instagramový, to znamená, že to sdělení se zkracuje, tak všechno se tak jako zkrátilo až do takové jakoby instantní radosti. No, tak já furt si myslím, že ještě... Já třeba, když u mě si třeba lidi hodně myslej, když mám koncert, že jako používám nějaký drogy. Že to je vlastně jako, že to je zvláštní, že vidí člověka, který se chová jako blázen na tom pódiu a já vlastně jim se snažím jenom vysvětlit, že to není, jako ta droga je jediná, je ta radost z toho, že prostě se setkáme s těma lidma, s těma muzikantama, že mě baví i poslouchat ostatní muzikanty, to je možná jeden z mála zpěváků. A mě to baví i poslouchat si sebe samozřejmě, ale mě prostě baví, že vlastně se jako sejde parta lidí, jo, kterých je nemo tomu 13 v našem případě. A potom se sejde druhá parta lidí, kterých je třeba v ideálním případě prostě 17 tisíc. A potom se vlastně snaží nějakým způsobem jako dorozumět, jo. A teď jde o to, jestli jakoby to dovedou k tomu nějakému společnému cíli, což pro mě je, že si ten člověk, který je v té větší partě, odnese nějaký si zážitek, ať už to je duchovní, anebo že to je opravdu taková ta, jak říká v jednom hezkém filmu jako v nebi, právě o zpívání, tak říká ta hlavní protagonistka, kafíčko a koláček jsou prostě někdy taky potřeba. Že je prostě dobrá, je dobrý si někdy jako trošičku zaprasit a mít z toho prostě dobrý pocit a netrestat se za to. Jako. Jo, určitě. Takže někdy takovýhle pocit, jako že jsme si jako super zatrsali a úplně jakoby na něco, co třeba vůbec v tu chvíli nedávalo smysl, že jsme měli vyplazený jazyky a potili jsme se, tak to prostě jako je taky dobrý. Takže to jsou pro mě takový jakoby dva hlavní směry, kam se vždycky ty koncerty snažím nějakým způsobem dotáhnout. No. Hele, když se bavíme o té hudbě, zpěvu, písni, která léčí, jaký k tomu musí být člověk předpoklady? Tečky, to je docela složitá otázka. Nad tím se musím kolku já vždycky obdivuju ty lidi, kteří jako... mají, že absolvují nějaký rozhovory, že oni hnedka odpovídají. Já vždycky... Klidně přemýšlej, my to vystřihneme, tu pauzu. Jo, dobrý.
Ale ne, máme čas. Jak si má uvědomit? Jestli jsi o tom někdy přemýšlel, co k tomu potřebuješ, aby ta tvá hudba byla léčivá? Jestli stačí srdíčko, nebo vyšší frekvence, na kterých zpíváš, nebo vnitřní čistota, vnitřní naladění, nebo víra, někoho? Řekl bych, že všechno, co jsi jmenovala, je jako výhoda. Ale je taky pravda, že prostě jsou duše ryzí, duše třeba starý, který už tu byl několikrát. To znamená, že v úzovkách nám tady na tom světě připadá, že jako nic nezajímá, prostě, že dejme tomu, jsou takový jako hodně svébytný, jako častokrát mají sklony k alkoholismu a tak. A přitom vlastně něco potom udělají jako na té umělecké bázi a my jsme z toho všichni úplně perplex, protože to je prostě už jakoby už je to vlastně jako předjednaný, jako jo? Už je ta dohoda o tom, že to je dobrý, už vlastně dávno, už je vlastně dohodnutá. A potom jsou lidi, kteří prostě přemýšlejí furt a jak toho docílit, prostě, aby to bylo čistý, aby to bylo jako léčí, je to, a nikdy to nemají. No, takže si myslím, že určitě mně se vždycky vyplácí, a proto třeba miluju improvizaci, že jako člověk je prostě nepopsaný list papíru. A vždycky, když jde na ten koncert. A vždycky je dobrý, my si děláme takový kolečko s kapelou vždycky předtím, protože muzikanti hrozně rádi hrajou na ty nástroje. Nevím proč. Tak prostě hraje... Na tím můžeme přemýšlet chvilku. Ne, to vím. Prostě, oni se rádi poslouchají. Ale a tak prostě všichni muzikanti hrají. A tak já vždycky si přemlouvám, aby jsme si dali takový... No, nepřemlouvám, už je to taková rituál právě náš. Že jsme v tichu, že si prostě společně jako dýcháme, jenom bychom se jako sladili. Je to dobrý, když člověk jako něco dělá v nějaký partě, ale jako jednotlivec si myslím, že je prostě dobrý jenom i dát tomu nějaký záměr vždycky. Řekneme si, hele, pojďme tady tenhle ten koncert prostě něčemu věnovat, pojďme to hrát jako pro někoho, nebo vždycky tomu dát nějaký záměr. No to si myslím, že je dobrý, než jakoby jít v uvozovkách nepřipravený. Jít tomu štěstíčku naproti, jak se říká hokejově. Ty chystáš teď velký koncert, viď? Na podzim v O2 aréně. To napadlo tebe nebo manažery? Hele. Nebo diváky? Já nevím. Teda jako posluchače? Nás oslovila přímo O2 aréna, aby jsme to vlastně udělali, ale já jsem zvolil opačný postup. Takže dřív jsem vždycky jakoby měl nějakou kapelu, s tou jsem prostě nějak fungoval nějaký roky, 7, respektive třeba 12 let. A pak jsem teprve udělal nějaký haly. Tak tady s touhle s tou jsem si říkal, hele, není na co čekat. Prostě jeli jsme klubový turné a vlastně celý to vyvrcholí teďka tou O2 arenou. A je to takový jako pro mě zážitek, protože si myslím, že ta kapela obsahově jako tam naprosto patří. Nebo ne přímo do O2 areny, ale do tohohle typu zařízení, dejme tomu, že to je takový jako velký, protože mě baví pracovat i s tou masou. Vlastně dalo by se říct, že jsem v tomhle tom podobný jako Hitler, ale prostě snažím se ty lidi odvést úplně jiným směrem, jako o 180 stupňů. Ale ne, to je jako do taky důležitý... Protože ta energie se násobí, že jo? Tam se vytvoří obrovská energie. Ty vlastně jako manipuluješ s těma lidma. Ale pozitivně. To je právě o tom, že já doufám, že jo. ale že fakt jako hodně manipuluješ s těma lidma. Jak kdyby mi někdo furt říkal, zpívejte si se mnou, tak já bych říkal, tyhle, to je blázen nějaký. A ono to tak vlastně je. Jde o to, jestli jakoby to slouží tomu, aby se si jenom nějak zviditelnil, anebo jestli to slouží k tomu, aby se opravdu ty lidi propojili a odegovali se ti třeba na tom koncertě. Což je dobrý. A to bys rád věděl, kdyby to takhle bylo. No tak jako zatím třeba v těch klubech to tak vždycky bylo. Mm-hmm. A to je fakt jako, mě se stalo jednou ještě v Litoměřicích, jo. Že prostě... to kulturáku tam. No. Ne, taky. Miluju Litoměřice. Ale mají úžasnou energie. Já jim taky miluju. Jasně, ale když máš ty štace jako, já nevím, moravský město, jako Ostrava, Opava, Olomouc, prostě tohle z toho, nebo Plzeň, tohle z toho, tak když jedeš do Litoměřic, tak si říkáš, jako, no, co mě tam bude čekat. Jako, no.
Ale nás tam čekalo taková věc, že já jsem prostě uprostřed té poslední písničky jako skákal. Teď ty lidi skákali taky. Já jsem vlastně začal jako brečet, jo. Ale tak jako zvláštním, tak jako vlastně skoro hysterickým způsobem. Že, protože to bylo tak moc štěstí, že jsem to vlastně jako nevydržel. Že to, jako, že to prostě nešlo. Protože jsem si vlastně v tu chvíli uvědomil, že to je opravdu ta muzika, která je ze mě. Že to je prostě s lidma, který prostě bezmezně zatím se milujeme, mám pocit. Že to tak všechno jako zapadlo do sebe, že to je prostě takový jakoby vlastně chlapský počin, jako taky něco někdy jako vytvořit a zároveň jako tím třeba zabezpečit tu rodinu ještě k tomu, což je taky dobrý. Ale takže jsem opravdu měl takovou erupci štěstí. A tak to se tam děje na těch koncertech. Takže já bych chtěl akorát tohleto, ten niterný pocit, pokusit se přenést i na ten větší dav a zároveň vlastně, aby to fungovalo jako takový pokojíček, ta O2 Arena. Což myslím si, že zkušenosti na to celkem mám dost, ale samozřejmě nikdo neví, za prvé, jestli ty lidi přijdou a za druhý, prostě jestli se to třeba sejde v ten den, ale prostě ten základní kámen ten tam je a to je ten obsah a to je i ta kvalita podle mě těch muzikantů a to těšení se a ta radost z toho, že něco takového jako můžeme dělat a ještě se tím třeba nedej Bůh živit. No, to je dobrý. Jakoby to propojení bylo možná to nejdůležitější, co se tam uděje mezi vůbec to celkový propojení, to že no, tak to musí, je ta síla, že jo? No, musí to v tom být srdci, protože vlastně v tom zpěvu. To jako, já tomu říkám, že jsme takový kmen. Jo. My jsme to tak jako nazvali, máme takový dikmen a mimochodem je to 27. listopadu, takže je to dikův zdání. Ale, no, takže pro mě ten kmen, něco takové, to jsem si uvědomil na chalupě teďka, kde máme takovou osadu 10 chalup a vlastně tam fungujeme v takové komunitě, která, kde nikomu není jedno vlastně, co ten druhej, nikomu není jedno ten druhej, ten soused. Protože v té neanonymní oblasti, kde je těch 10 chalup a všichni se znají, je hrozně důležité, aby všichni vlastně byli v pohodě. Takže my tam prostě, já jsem tam třeba rekonstruoval rybníčky, takže jsem tam všem říkal, co chystám a tak dále, že mi záleželo na tom, aby tam nebyl někdo, kdo řekne jako, no to je blbec, prostě on se nás ani nezeptal, tady teď tady dělá rybníky a přitom tady mohla být krásný dvě mahnivý věci, jako. A takže jsem vlastně všem se snažil tohleto nějak jako říkat a být otevřený. A ono se to potom vrací. A pak jsme se sešli jednou takhle na Silvestra, asi tam těch 20 lidí, teď ty rodiny ještě teď se tam přibývají furt. A vlastně jsem si říkal, jak je to, že to je možná takový trošičku možnost, jak tu společnost momentálně trošičku zase nakopnout a přeladit. Díky tomu, že člověk je zase na počátek, že jo, nejdřív jde sám k sobě, aby si prostě uvědomil, že chodit do přírody a být pobyt v přírodě je prostě naprosto léčivý a že prostě musíme být v přírodě a že musíme odstřihnout ty telefony, že to je kravina úplná, kterou jsme si ještě sami vymysleli, jak jsme chytrý. A potom, že samozřejmě, když potom člověk je naplněný v tom vnitřku, tak že může pokračovat dál, že může vlastně oslovovat a koukat se na ty druhý kolem sebe, a začít v těch malých jako komunitách, že jako v tom městě je to prostě pro mě třeba teďka to město je opravdu už ta energie je už tak moc, že já okamžitě cítím po 4 dnech, když tam jsem. Že ti to semílá. Že mě to semílá, svírá, že jsem takový vlastně, že se vlastně přeladil, musím jako investovat hrozně moc energie do toho, abych vlastně zůstal nějak sám sebou. A někdy se to podle mě i nepodaří, protože prostě to opravdu jsem tam hodně třeba. Ale ta komunitnost si myslím, že by mohla být takový základ k tomu nějakému přeradu zase do vyšších sfér. Mm-hmm.
Určitě. A neplést s komunismem. Komunita. No, to je právě ono. Je zvláštní, že já nevím, jak jsme tady dlouho, teďka půl hodiny si povídáme, ne? Asi jo. Já mám pocit, že jsem vlastně nic neřekl a tady v té minutě, nebo půl minutě, co jsme bylo ticho, mám pocit, že všichni všechno řekli a že už nemusíme nic říkat. Ale jelikož to vystřihnete, tak jsme v prdeli. Ne, a víš, že my to tam nechám? Jo. Protože to byla hezká chvíle. Možná to nejkrásnější na tom rozhovoru. No právě, ale to vždycky tak je. No, ale prosím tě, promiň, tak jsem to nemyslela. Ne, ale myslí to tak, ono to tak je. To ticho a ta hloubka. Protože v tom tichu to je. Přesně. Ta muzika... Ty všichni Beethovenové a tyhle ty Mozarti, ty géniové, jako, tak ty vlastně psali ty svoje tu. Ale to největší tajemství a ta největší informace je mezi tím tu a tu. V té miniaturní prostě pauzičce. Protože mám pocit, že moc lidí kolem nás to jako neví. Všichni jak mluvějí, včetně mě. Protože v tom zastavení a v tom stišení je to naladění. Já jsem najednou cítila, jak se znova ladíme. Buď na sebe, nebo nahoru, nebo oboje, najednou. A v tom je ta největší síla. V tom je právě to léčivý. V tom je to léčivý, v tom naladění, v tom otevření se tomu. No jo. A to skrz to mluvení nedáš, protože prostě jsi v hlavě, jsi v rozumu. Hele, mě to baví, ale tohle si to musím říct, že mě to baví jako pozorovat v tom, co dělám, že já mám pocit, že moje funkce tady na tom světě, nějak jsem si pojmenoval to nějak dávno, že jako rozeznívat v lidech, ale jejich vlastní tóny. Víš, že já vlastně jakoby právě chci, já to nemám, to není to, že bych já jim něco říkal a diktoval jako nějaký mesiáš jako to a zpíval a oni budou jako obdivovat. To mě vlastně jakoby úplně zas tak nebaví. Já to dělám kvůli tomu, že mám pocit, že když jim jakoby ukážu ten návod, takže oni vlastně sami teda začnou zpívat. Sami právě si řeknou, já chci zpívat. A mě baví, a to je jedna věc. A druhá věc je, že vlastně se snažím jako natahovat a různě jako co to jde prostě, jako že ta společnost, která mi přijde teďka taková hrozně rychlá a tak dále, tak se snažím jako naopak jako jí utahovat ty opratě. A teďka jsem nedávno měl třeba rozhovor na Evropě 2, který je prostě vše rádio, kde prostě furt jako je něco jede tohle z toho. A teď s Patrikem Hezudským, s Leošem Marešem a oni tam pustili ten šumavský Otčenáš, jo. V té hlavní, vlastně v té ranní show, jo. A já říkám, tyjo. A oni se mě zeptali, co bys chtěl zahrát? Říkám, na Evropě 2. Teď jsem měl samozřejmě na výběr, jako, že nějaký jako tepláky, nebo nějaký nový písničky teďka z Dývajky. A říkám, tak dejte šumavský Otčenáš. A oni, počkej, co to? Počkej, to má 7 minut? No, to má 7 minut. Tak počkej, moment, když tam začali hledat, jako, a můžu aspoň jako vystřihnout jenom ty kroky na začátku. Kroky střihni, ale ostatní tam nech. No tak jo, a mi to tam nechali. A je to dobrý. Je to dobrý vlastně, že si jako, že si to zaprvé oni lajsli, což je velký klobouk dolů před nima, protože prostě taky mají nad sebou samozřejmě lidi, kteří jako tlačejí, že asi to, ale oni si to asi můžou dovolit. A je to dobrý prostě i v tom, že se ukáže i na Evropě 2 prostě může jít prostě meditace na jednom tónu. Takže
To je další věc, kterou jsem si říkal, že asi pravděpodobně je nějaký bohužel můj úkol, že vlastně když jako se o něčem řekne, že to nejde, nebo že by se to nemělo, tak potom samozřejmě se člověk najde takový, který o tom neví a udělá to. Takže prostě to je, to mě taky baví. Na to chce mít odvahu. A to ty naštěstí máš? Odvahu, ono je to zase taková, jako odvaha, jo, jasně. Ale zase, aby jsme z toho nedělali, jako, že to je odvážný čin, je prostě, já nevím. Prostě nebát se, a ty to se nebojíš moc. Pro mě je odvaha něco jiného. Tohle je pro mě i taková hra, jako, jasně. Protože to mám v sobě nějak asi od začátku života. Ale prostě, když někdo někam jde, tak já se radši kouknu, jak to vypadá hnedka jako, o 180 stupňů na druhé straně. Takže Ale víš, kam já mířím, kolikrát si říkám, že třeba ty, jak se nebojíš říct, co občas se nebojíš říct, co cítíš a co si myslíš, tak věřím tomu, že si za to sklidil už nemálo kritik z mainstreamu. To je možný, no. To je možný. Zvládáš to dobře? Hele, zvládám, protože tím, že to nečtu, tak to znamená v pohodě. To raději ani nečti. Vždycky, jako někdy, jako dostane se to ke mně, jako, no. Třeba někdo mi řekne, hele, ty tě zase rozcupovali, viď? A dobře jsi to řekl. A prostě říkám, ale tak já zaprvé nevím, co jsem řekl, že říkám furt něco. Nebo právě, jak si vlastně se pamatuješ, že jo? Jak si nic nepamatuješ, nevím, co jsem řekl, a nevím, proč mě rozcupovali. A víš, že jsi šťastný člověk svým způsobem? Jako jo. Jsem. Jo, určitě. Já jsem. Ale... Když to vůbec neprožíváš. Někdy se to ke mně samozřejmě taky dostane. Ale co se týče zrovna té kritiky, no tak tím, že já vím, jak to je. Hmm. Uvnitř mě, ne. Já nevím, jak je to v tom světě. A já vím, jak je to uvnitř mě, že jsem prostě těšitel vojů, Vojtěch. Takže prostě já vždycky budu vlastně mezi. Vždycky nějak budu mezi, protože prostě vlastně nemám rád tu nespravedlnost a čím dál tím víc vlastně vědomě se snažím naladit vždycky na všechny strany. Hmm. A to je jako někdy samozřejmě těžký, protože prostě někdo ti je sympatičtější a někdo míň, ale prostě to tak je. A proto, když mi někdo řekne, ty jsi proruskej, anebo ty jsi proukrajinský, tak já se začnu smát, že musím vás, jste s tím doprdali, že to fakt jako nezajímá tohle. To je váš problém. Vy chcete něco jakoby rozlišovat a nevíte, že jsme celku jedno. Protože když se na vás teďka někdo by se kouknul, někdo z jiný planety, no tak pro něj jste úplně nic. A kde je ta moudrost? Kde je ta moudrost? Takže když si prostě někdo potřebuje tohle jako rozlišit a nebo někde dát nějaký jako vytřaskavý titulek, to je jeho věc, to je fakt jeho problém, ale s tím já se zabývat nehodlám. To už ať on si vyřeší potom u svatýho soudu. Ale, jestli se k němu vůbec dostane. Ne, tak nějak se tam všichni dostaneme, ale stejně budeme v té zemi, že jo, potom. Jasně, určitě. Kdy přijde. A teďka jsem zrovna... A to je jedno. Co? Co, ne, že jsem... Nějak jsem se jakoby odstnul, že jsem jakoby vlastně nějak ležel vedle ženy a říkám, že by mě hrozně bavilo, kdyby jsme se v tom dalším životě zase potkali. Jako, že by to bylo jako vlastně super. Jako, že by mě bavilo, jestli se jako poznám, ať si domluvím. Ať si domluvíme nějaký znamení. Jakože prostě... A teď ten nevíš, že si budeš... A jste si domluvili na nějakým znamení? No, nedomluvili, nebyli jsme schopní, protože samozřejmě to hnedka skončilo nad tím, že, na tom, že vlastně nevíš, čím budeš. Že? Jestli budeš kámen nebo antilopa. Takže jde o to, že třeba antilopa bude dělat tohle, a co udělá kámen. Jako. Co je? Vy jste něco měli? Jste si tady dali panáčka nějaký. Co ne, ty nám stačí. Jo, dobrý.
Já nic nevím, já jsem auto, takže nemůžu. Ale... Ne, my nepotřebujeme vůbec. Jo, teď máme vodu, hele. Dobrý. No. Ne, protože já už vidím, co je zatím, víš. Mně to připadá hrozně vtipný, protože taky se domlouváme, že se potkáme v příštím životě, tak jaký si dáme znamení a že bude průsev třeba, když to bude stejný pohlaví, co budeme dělat, že? No, to je jedna věc. A druhá věc, když se takhle domluví několik milionů lidí na tom samém znamení. To se musí být hrozný blázinec. A teď bude na tom chodit, rozumíš, antilopa. S kamenem. S kamenem a tamhle prezident United States of America. Jestli to ještě vůbec bude existovat, pozor na to, taky se může stát, že už tady nic takového nebude. Hele, já jsem připravený už od toho příštího života. Na všechno, života. Od toho příštího života, takže já vlastně to už může být prostě, rozumíš, že? Viď? Za 70 let, takže no. A co, to tady máš dlouho naplánovaný? Mám. Já to, no tak já... Žádná pětiletka, to už je 70letka. No ne, já si totiž ještě myslím upřímně, že ty životy fungujou, že to není jakoby to datum toho narození a úmrtí, ale že to ještě vždycky i tahle ta duše, ve který jsem momentálně, že ještě trošičku nějak jako dožije, i když už zemřela, že to vlastně jako je ještě třeba 10-20 let, než jakoby se může jakoby zreinkarnovat. No to se nedělají vůbec žádný iluze. To je hned? No jasně, dneska je tak rychlej, to bylo dříve, takhle, to si dávno, jo. No dneska není se inkarnuje rovnou. Inkarnace, to je to zně. A někdy i vykopne duši z jiného těla a vleze si tam, aby to bylo urychlený. Ty krása. Víš? Tak já jsem... Tě musím informovat, člověče, jak je to dneska. Zahamben. Já to nevěděl. Tak si tady uzdroješ, že jo? To je pravda. Musíš přijít častěji do cest. No, dneska to jde rychle. Fakt. Dobrá zpráva. Nemusíš ani nějaký... No ne, pro mě to není dobrá zpráva. Ještě... Já právě mám rád ten klid a ti nechaj dohní hezky. A já potom budu prostě... Takže to neudělám výjimku, no. Prosím vás, tady Vojta Dyk, ten dostane výjimku, ten bude moc ještě 30 let hnít po tom, co bude v Robě. No a tu výjimku si musí zažádat už teďka tady v tomhle tom životě. No to jo, to začni už teď. Existuje nějaký reinkarnační úřad? No to si píše, jo, ale ne tady na zemi. To bylo dobrý. Ministerstvo reinkarnace. Já bych chtěl... Ale třeba příštím životě naděje. Už tady bude. Co? Třeba příštím životě už tady takové věci budou. Když teda dáš velkou proluku, tak možná něco takového už tady bude, ale když se inkarnuje, že ne, tak to nestihneme. To se nestihne no, takhle rychle. Jsme. Tak to, ale jak, když to teďka, tak to vlastně jsme to teďka řekli těm budoucím generacím, Víď? Tak to vydrží ještě a už mohlo by to být takový návod. No a teď jsme se ještě vůbec nedotkli toho, že třeba existují nějaký paralelní světy, paralelní životy. Jo. No, tak to snad ví každý malý dítě, ne? No dobře, ale tam hrozí, že tam je to ještě rychlejší, jo. Tam hrozí, že tam si už vůbec neodpočineš. A já jsem zrovna tak unavený. Tak já vůbec nevím. Do těch paralelních světů. Bože. Tak radši jeď na Šumavu, tam to je bezpečnější a jistější. No je, tam je to krásný. Tam je to krásný, tam milujeme Šumavu, viď? No. Moc. S tom taky moc těším. No a takže my se zase těšíme na tvůj koncert. Ano, děkuju, no tak přijďte. Přijdeme moc rádi. Budeme tam podle mě se, budeme se tam, bude se tam tančit, že tanec je dobrý. Tanec je rozhýbání minimálně té energie kolem nás aspoň. A bude se tam podle mě i usebírat trošku. Bude to takový, doufám, že ta auto bude zase taková jako naplněná něčím, takovou hezkou emocí bych řekl, no. My se moc těšíme. Já taky. To bude jízda, viď, jak se říká. No to já doufám, že jo, ale já jsem si včera, já si totiž hodně ty věci vizualizuju, jo. Jak mě to napadlo dělat po tom, co jsem si vzpomněl na Aleše Valentu. Akrobatického skokana na lyžích olympijského vítěze. A nevím proč, ale jak oni, jsem si vzpomněl, že jsem to Nagano, kde on vyhrál udělal ten pátý vrut, tak jsem se tak hodně sledoval. A teď jsem prostě viděl, jak on jako naprosto soustředěně stojí na tom svahu a dělá ty pohyby si vlastně v tom vzduchu, ale dělá to na té zemi. Jo.
že si to jako vizualizuje ten skok. A já jsem si jednou takhle, nemoc mě k tomu přinutila, že jsem úplně ochraptěl a měl jsem mít dva koncerty ve Smetanově, na Smetanově Litomyšli, na krásný festival s Filharmonií a s Big Bandem. A já jsem nemluvil, jako vůbec. A teď ředitel toho festivalu mě prostě volal, jestli bych jako i tak přijel a prostě nějak to zkusil něco aspoň udělat. A já říkám, já vůbec nemůžu mluvit, na to zpívat. Tak jsem tam přijel, prostě nějak jsem se 3 hodiny třeba rozespívával a pak jsem si prostě ještě sednul a celý ten koncert jsem si jako v hlavě projel. Se zavřenýma očima. Že jsem si vlastně projel tam, kde si můžu odpočinout, kde musím něco zaspívat a tohle to, a kde to může zaspívat někdo jiný. No, no a to je jak, a včera jsem si zrovna byla taková noc, že jsem nemohl, já nevím, jestli něco... Byla náročná noc, nesmírně. Jo? Na dnešek. Ale já furt mám pocit, že teďka je furt nějaký novoluní, nebo že jestli, už i ty novoluní jsou jednou za 14 dní. Oni jsou ale často za 14 dní. Fakt? No. Tak už se to zkracuje, tak už je to jednou za týden. Mně už přijde, že je furt nějaký novoluní, že jakoby člověk víc krvácí, nebo že to je jakoby rychlejší. Že špatně spí, viď? Úplňky už to je, to už. Ty máš každý týden vlastně. No, já to mám furt něco. Ale, takže jsem si to nějak včera nemohl spát, myšlenky mi furt, jsem si je nechával celý den až na noc, takže jsem si to jako vizualizoval a bude to dobrý. No, to je vtipný, ale fakt, že ty, když si to vizualizuješ, tak ty už víš, jaký to bude. To je jako dobrý. Takže to jsem si včera jsem si to projel celý ten koncert a myslím si, že to bude takový, no prostě, že to bude zároveň nechci říct náročný, ale že to prostě není to prostě hudba, která, po který by člověk jako jenom nemusel přemýšlet, jenom byla taková jako do větru. To je prostě hudba, která, na kterou si člověk sice zatančí, ale zároveň je tam něco, co ho může i zasáhnout nějak jako duchovně, no, si myslím. Takže já se na to těším hrozně moc. A vlastně furt se mě, žena se mě ptá, proč vlastně O2 Arenu. Já jsem říkal, prostě proto. Jako, já totiž mám ten problém, jak mám ten 1,96 m, tak já jako v menších sálech vlastně vypadám velký. No, a vysoký při nejmenším. Takže já vlastně jsem zvolil ten sál takový, abych byl jako drobnější. Tam budeš rozhodně drobnější. No, takový máveneček. Tak na to se těším. Takže přijďte, přátelé. My se moc těšíme. A děkujeme ti moc za rozhovor. Já děkuju. To už jsme skončili. A nechceš ještě pokračovat? Vůbec, mě to je jedno, ale jakože jsem si říkal, že jsme se tady koukáš smáli, ale já nevím, jestli tady komu něco přineslo. Tak tady jsou asi i seriózní rozhovory, ne? Nebo jsou, bývají, ale seriózní, minule to bylo velmi seriózní ten rozhovor, ale dneska máš takovou roztomilou energii, takovou veselou energii, že prostě my se tady smějeme, tamhle kameramanky, ty se tam celou dobu pořád smějou, no. tak to si dneska přinesl ty sebou, jako za to můžeš ty, co? Že se tady smějeme. No ale já takový vůbec nebyl ráno ještě. Ale už je poledne, novoluní už skončilo úplně taky, takže... Novoluní skončilo a za 2 hodiny je tu další, no. Tak hej, diváci, svítí, posluchači, tvůj živel tady. To byla Alžběta, mějte se moc hezky. No, někdy se stane totiž, že ten rozhovor potom začnu vést já. A je to takový potom, vlastně zvláštní, protože já... A to je mimochodem, ale to je po dlouhý době zažívám jako rozhovor. Víš, že mám pocit, že někdy je to jako otázka, odpověď. A že vlastně není moc možnost těch, třeba hlavně v těch mainstreamových médiích, se jako říct, jak jste to myslel, nebo a co je váš názor, jak byste si, víš, že tam není jakoby, že je tam ten vyslýchající, že to jsou spíš výslechy, jako přijď na výslech, já nevím, na Seznam, nebo já nevím, prostě, nebo... Že jsou to takový výslechy, protože tam vlastně jakoby jeden tázající a druhý odpovídá, ale ten podle mě, ten, co odpovídá, toho častokrát ví mnohem méně než ten tázající. Takže
nevím, no, někdy mám pocit, že by se to mělo ty rozhovory vést tak, jako aby to byl spíš, já nevím, jak se tomu právě říká. Jestli je to tak jenom obráceně. Nás právě zajímá, jak to cítíš. Ne, to já vím, ne, to ty tázající taky jako zajímá. Správně, jako. Ne, já vím, ale že vlastně, že někdy mi přijde, že se můžu i třeba tebe na něco zeptat, víš, jako. Můžeš. Tak to bude v bonusu. Ne. Já bych se vůbec... Tak příště to udělám já s tebou. Tak dobře, tak jo. No. Tak. A nebo příště uděláme takový jako ping-pong. Co ty na to? Já teď to bylo, já jsem to právě tak... Že jo, víš? No. Já jsem ti vlastně vůbec nic neřekla, ale jinak to bylo dobrý. No vidíš, a já mám pocit, že jsi mi toho řekla vlastně a dala spoustu. Ty vlastně vůbec nic nevíš, a to taky zajímavý. No, teď to začne. Narodila jsem se v jedné malé výsce. Za úplňku. Za úplňku. Ne, to fakt ne. Bylo to zrovna 2 dny od Novoluní. Ano, přesně, a byla těžká noc. Ne, ale já jsem taky lev jako ty, já jsem se narodila v pravý poledne a slunce pálilo jako blázen, takže já mám taky takovou tu sluneční energii a miluju slunce a miluju přírodu. Mm. Tak já to mám podobně jako ty. Já nevím, jestli se narodil v poledne, nebo... Já jsem se narodil ve 6:45 ráno. Tak to... Jsem mámu nechal v klidu vyspat. Počka, už je čas. No, ve 6:45. Mm-hmm. Ale ten lev, já jsem ještě vlastně, já mám pocit, že jsem v ascendentu raka, takže já vlastně opravdu vždycky vejdu do místnosti, všichni o mě vědí a pak okamžitě udělám 2 kroky zpátky, jako ten rak. Takže já to mám fakt takhle, no. Já mám prostě ten extrovertně introvertní život. Takže a to je dobře, to je dobrá kombinace. Jsem takový introvert a dneska vlastně už máte tu moji druhou polohu, přátelé, a to je taková ta, se kterou moc dlouho nevydržíte. Ale tvoje žena je rak a to se krásně k sobě hodí. No. A ona to má zase opačně, viď? Jako co? Co mám opačně? Jakože působí... No ano. Že vejde do místnosti tak jako spíš pozadu, přesně. Ale potom je jí všude plno. Jo. No, vy to se doplňujete. Tady už byla na stole. To také. Takže asi se doplňujeme. Krásně se doplňujete. A nevíš, kde máš postavení měsíce? Tady, když máš rád ten měsíc a ty jo, tak to vždycky nevím. Ty fáze měsíce? To nevím. Já se tě pak podívám. Tak jo. Aplikace najdi se, dáte datum narození, čas narození a vyplivne ti tvůj horoskop. Fakt? No, jo. Pod najdi se. No. To jsou věci, viň? To jsou, tak vidíš, co jsi mě dneska, naučil. Konečně jsem se dostala ke slovu. Jo. Tak mě to ještě řekla. Příště, až tady budu, tak to já už nevím. To už jenom pustíme něco z Matraťáku. No, holky se tady za kameru počúraj, ale dneska smíky. No, moc se mi to s tebou líbilo a moc rádi tě znova pozveme a nemusí ani diváci se tě vyžadat, já se tě vyžadám sama. Přesně. A myslím, že celý tým se tě vyžádá. Děkuji vám za pozvání, za vyžádání. Ne, ano. A budeme pokračovat. Měj se krásně, moc si držíme palce. Děkuji. A když to bude možné, tak rádi si zúčastníme. Tak jo. To je nádherné energie. 27.11. Jo. Je to sobota, pátek? Je to čtvrtek. Čtvrtek. Je to čtvrtek. Dobře. Sobota, pátek. Čtvrtek, ale to je vlastně pátek chudých. Čtvrtek. To je pořád, my tě rozumíme. Jakože koncerty většinou bývají pátky, soboty, že jo? Tak jsem si taky pomyslela. A čtvrtek je pátek chudý. Takže prostě... Čtvrtek je pátek chudých, jo? No. Nebo svátek chudý? Ne, pátek, čtvrtek je pátek chudý. Je jako... takhle. No a co to jako s tím máš možná s tím koncertem? Nic. Ale že to je vlastně jakoby skoro pátek. Aby jste lidi nemysleli, že... Pravdu. Jako... Tam stejně budou všichni až do rána, že jo? Takže no, toho pátku se dočkají. Doufám. A nedívá se na fázi měsíce? Já ne, ale já jsem to datum zvolil schválně, protože naše možná společná kamarádka Zdeňka Sofie, numeroložka, tak mi právě tohle datum jako nabídla asi ze 3. Takže jsem si říkal, že 27. by mohlo být dobrý. Tak jsem na to zvědavý. Bude, z numerologického hlediska, jestli to vyjde. Jo, to je v jedničce, to bude dost dobrý. Začátek a konec.
No, teď... Začátek něčeho nového. Jo, takhle, a konec, něčeho... konec toho rozhovoru. Už, pojďme, už radši to pojďme. A začátek něčeho nového. Jo, to bude. No, to bude. A ano. Konec tohohle rozhovoru bude taky teď. Tak jo, takže už máme konec. Když jsem ukončil jako moderátor, můžeme jít tomu. Můžeme. Měj se krásně a moc nás to s tebou bavilo dneska. Děkuju. Mě taky.